14. ročník připravované letecké výstavy European Helicopter Show a Rally Show se letos uskuteční na letišti v Hradci Králové 15. a 16. května. V 10.30 by měla přijít na řadu ukázka služební kinologie, to znamená věcí služební výstav. Jedná se o jednu z největších vrtulníkových výstav ve střední Evropě, na kterou se chystají 10 000 diváků. Hlavní atrakcí pro diváky z celého světa zde totiž bude unikátní rychlostní závod mezi vrtulníkem a akrobatickým speciálem. Pro děti do 15 let je vstup na celý den letecké show zdarma. Další reportáže a zajímavá videa najdete na našich webových stránkách tv-puls.cz.